Dobrý večer, je 18. října 2013 a před námi je losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Losování probíhá za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. První vylosované číslo a zároveň číslo Královské je číslo 75. 20. 24 54 80 40 21 30 55 33 18 53 11 2 16 22 43 32 71 a číslo 69. Ve hře Šance milion losujeme toto šesti číslo. 234 760. Pokud jste vyhráli, pak srdečně blahopřejeme a pokud to nevyšlo, zkuste to s námi zase zítra. Na viděnou.